Ovečkin teď přepadl přes Jágra, opět se setkali tihle dva. Já jsem sledoval klub, nevím, Martine, jestli tam Ovečkin chtěl Jágra zase trefit, nebo jestli mu prostě nedokázal odolat a nevyhnul se. Teď ale pozor na Gončara. Kalininová zcela nad. Vampola z nějakého pocitu povinnosti jde do rohu za pukem a stíhá Sjomina. Ten už ale přebruslil půlku hřiště. Klička na útočné modré nevyšla, ale pozor, Voráček, naštěstí Rusové se srazili a teď budou mít problémy. Rakunek. Před branku jde Rolinek. Gól! Kotouče od Rolíkových brusí odráží, rozhodčí si půjde zatelefonovat, ale neviděl jsem tam úmyslné kopnutí. Tohle bude platit, tohle bude platit. Finský rozhodčí Jari Levonen si podruhé v tomto zápase sundává helmu a podruhé volá video rozhodčího Němce Gerharda Lichtneckera. Kopnutí tam rozhodně nebylo, takže ten gol by měl platit. Žádné placírce nemůže být ani řeč. Nastavená brusle šikovně, samozřejmě. Ale pravidla na tohle myslí, tohle to musí být gol. Ale definitivní soud věřte rozhodčí. Tomáš Rolinek jako kapitán sám čeká a ta porada byla hodně rychlá. A branka platí, Česko vede 2-0. Tomáš Rolinek dává svůj čtvrtý gol v turnaji, poprvé při 5-5 a srážka Ovečkina s Jágrem a srážka dalších dvou Rusů vedla tentokrát. Tři Rusové se tam srazili. Vedla tentokrát k našemu gólu. Tři Rusové se srazili na místě. Rolinek se procpal přes obránce. To je to, o čem jsem mluvil. Naši mají víc sil, dokážou se dostat do té šance. A těžce se zvedal Fjodorov. O tomhle tom. Podívejte se. Fjodorov a Ovečkin. Tak Ovečkin trefil špatně. Ovečkin ztratil rovnováhu už v prvním souboji s kolegou. Potom sestřelil Fjodorova. Čas 38-13. Tomáš Rolinek dává druhý gól národního mužstva ve finále mistrovství světa. A Fjodorov je hodně otřesený po tom nárazu do Ovečkina.